Tak já bydlím v Prostějově, takže já vstávám tak 4.40, pač beru kamošku. Tak na spolujistovém místě nemůžu sedět právně, pač jsem malé. No a nemáme ty 50. Ale u řidiče to není přece, tam je to v pohodě. My jim rozdáváme jídelníčky a na druhý den nám je vrací, jo, a podle toho víme, co mají za obědy. Tak. Všichni počítají s tím, že ty zdravotně postižení lidi třeba tu výkonnost opravdu mají menší, ale já bych to vůbec neřekla. My jsme zvolili právní formu družstva, protože se nám zdála nejoptimálnější jak z toho podnikatelského hlediska, tak i z toho hlediska vlastně zaměření sociální firmy. Museli dát dohromady v tom roce 2000 50 tisíc korun jako vklad. A protože jsme je neměli, tak jsme nabídli členský podíly třeba, já nevím, bývalým spolupracovníkům, dobrovolným spolupracovníkům, kteří s náma spolupracovali a podobně. Takže těch 16 členských hlasů, kteří tvoří vlastně součást toho vkladu, v té době vypadalo trošku jinak, než vypadá dnes. Dneska mají zájem vlastně zaměstnanci, aby si členský podíl toho družstva koupili. Tak vedoucí provozu v podstatě má na starosti všechny provozy, co tady jsou. To jsme říkali kuchyně, prádelna, nahoře univerzální dílna. Od roku 2012 jsme zřídili středisko třízení textilu. Přestože jsme předpokládali, že budeme vařit někde kolem 50 obědů, dneska jsme zhruba na 220, 240, někdy i 250 obědech. Dneska rozvážíme, pokud ty čísla dobře si pamatuju, 80 až 100, 120 obědů denně. Potřebujeme další auto na rozvoz obědu, aby se to stíhalo vlastně v ten daný časový limit, protože naprostá většina těch strávníků, kterým ten oběd rozvážíme, ho chce v poledne. Pokud vytvoříme nějaký zisk, tak do poslední koruny je reinvestovaný zpátky do toho družstva, protože bez toho dalšího rozvoje to opravdu nejde. Hodně jsme třeba spolupracovali s firmou, která dělala kabelové svazky pro Volkswagen. Bohužel tam ta spolupráce byla ukončena v rámci krize automobilového průmyslu tak velmi rychle, že nás to v tom roce 2007-2008 dostalo až do existenčních problémů, ale jinak to byla práce velmi, velmi dobrá. Tady tohle je v pořádku, tady táto hrana, a tady táto je špatný, že tam je, nějaká prohlubeň nebo něco. Nepočítám ten začátek, to se rozjíždělo, že jo, ale... Teďka jako tak, že nebylo v té práci, tak to bylo těch 2.8. Teď jsem se bál. Pak už se to spravilo, ale to bylo tak to nejhorší asi. A hlavně peníze. Teď já mám málo, ještě furt splácím Renaulta. To je zatím žensko ještě ne. No ono, já jsem se vyučil a oni to začali dělat stroje, takže stroj nedělá studený spoje, tak člověk. Takže, já už jsem to pak nedělal. Ale měl bych umět opravit vysavač, želičku a takové věci. A zkoušel jsem to doma a to mě nejde. Já nejsem technický ten typ. No tak Iva, ona to je v podstatě slečna Iva. Ona tady pracuje od roku 2001 jako pomocná síla v kuchyni a plus teda ještě jezdí s obědama, rozváží obědy klientům. Já jsem žila s rodičama, ty mě pak umřeli. Ve 12 a v 17 a pak já jsem ještě u tety, je vychovávala a pak jsem žila chvíli sama.
ti, kteří mě vyčítali, že jsme málo biznismeni a nevím, co, a co to, tak měli pravdu. Že ta situace je úplně odlišná opravdu než těch sociálních službách. Nemůžete si najednou říct, že toho od prvního necháte. To nejde, protože vlastně tím pádem vždycky vidíte ty lidi, že ty by vlastně taky skončili. A proto mě jeden chytrej pán jednou řekl, že každá stagnace je začátek konce. Ale ono to tak je.